Tak nazdar lidi, zdravím vás zvenku, u popelnic zrovna, jsem na procházce, nechtěl jsem mi sedět doma, říkám si, zajdu se projít a natočím kratičký vlog u popelnic proto, protože jsem se zastavil a chtěl jsem někde dát camrál a jedna mi vidí, tak to nemusím držet v ruce, ale netřepu s tím, nevím jak co. Takže, proč tento kratičký vlog? Zítra vám natočím Den s bláznem v mém podání, kdy vlastně vám zdokumentuju celý den, celý můj zítřejší den, od rána až do večera. Budete vidět, jaké fusakle si ráno dávám, co dělám ve škole, co se zrovna učíme, co budu dělat odpoledne, co večer. Zítra budu mít trošku takové zpestřené odpoledne, co vám neprozradím, jenom prozradím to, že vlastně bude to taková moje aktivita, že nebudu sedět na prdeli. Takže určitě vám přinesu i nějaký záběr z toho, pokud se to podaří, ale myslím si, že se to podaří. Takže tak, Marťa s toho v sobotu, mi se to líbilo, zítra to budu mít já. Budu se snažit to natočit a sestříhat to Eňo Ňuňo, tak ať se bavíte, ať to dobré. A příští týden by to možná mohl mít i náš kameraman Honza Galnár, kterou zdravím. A možná, že se taky dočkáš, ještě se nemluvím s Martiasem, ale možná, že jo, možná, že to taky budeš mít. Každopádně, proč zrovna Den s blázen? Nová rubrika, kterou vlastně vymyslel Martias. Protože na prázdniny jsme zrušili challenge bylo dost, zvítězil jsem, Martias je dohola, takže všechno splněné. No, takže tak. A řekli jsme si, že na prázdniny zkusíme něco nového. Právě Martias vymyslel Den s bláznem, což mi se to líbí osobně, je to zase změna i pro vás, i pro nás. Ale s challengem určitě se vrátíme na scénu v září a bude to úplně něco nového. A pokud máte nějaký návrh na challenge nebo cokoliv, pište do zprávy, určitě cokoliv uvítáme. Tak já se loučím pro tento kratičký vlog, takže zítra, nevím jestli zítra, protože fakt chci si s tím vyhrát, chci to sestříhat a podobně. Jak jsem říkal, mám tu aktivitu zítra, jdu něco dělat, budu asi unavený. Samozřejmě to chci sestříhat zítra, ale možná, že to vyjde až třeba ve středu odpoledne. Pak nevím, ale určitě se budu snažit co nejrychleji. Takže buďte s náma, držte palce a sledujte nás dál. Já se jdu dál projít. Tak čau a dobrou noc. Jo a ještě, like.